Ahojte, ahojte, vítám vás opäť u Vietkongu misie 11. Som rád, že sa vám táto séria páči a pokračujeme v dobrom duchu aj naďalej. Takže máme 2. ledna. Opäť v našom tábori. Nazdar, chlapci. Mám pro vás další misi. Půjdete se podívat za starými přáteli. Zabahnali. Doufám, že to zase není nějaká blbá civilní akce. Na takový pitomosti teď nemáme čas, kapitáne, musíme... Mlátit Charlieho, jak to jenom jde, já vím. Neboj se, posílám vás na průzkum kolem jejich vesnice a můžete vsadit boty, že tam bude Viktor Charlie někde smrdět. Takže Kongové zase otravujou horaly? Ne, tentokrát je to NVA. Do prdele pravidelný vojsko. No tak, na ty se moc netěším. Jo. Ty noční minometné ohňostroje jsou rozhodně prací jednotek NVA. Bahnarové poslali zprávu, že se kolem pohybují uniformovaní Vietnamci. Velitelství tam poslalo vrtulník a málem jste měli na krku další operaci Najdi a zachraň. Tentokrát měl ale vrtulník štěstí a doletěl domů. Vypadá to, že to tam bude pěkně horký. Jako samo peklo, nebo brzo bude. Vezmeš si celý tým, Steve. Charlie tam musí mít aspoň jeden tábor, spíš víc. Prozkoumejte oblast kolem vesnice, Montaňárové to rozhodně ocení. Přistaneme ve vesnici? Ne, Phantom vám dnes ráno vypálil novou přistávací zónu. Je to pár mil od vesnice, stačí sledovat koryto potoka a dostanete se tam. Úkol je jednoduchý. V podstatě najdi a znič. Vrtulník už je na cestě. Připravte se. A jen tak mimochodem, Steve, dostaneš to volno ještě tenhle týden. Tak to neposer. Super. Tak, ahojte, ahojte, vítam vás opäť u Vietkongu. Misie 11. Takže, ako ste počuli, Stevie má dostať voľno. A si povede, do výslužby, chlapec. Takže tady máme zbranie. Hovorili ste mi, no aspoň, čo mi hovoril, aby som mu ukázal všetky tie zbranie, čo tu sú. Takže tu ich máte, môžete si ich naštudovať. Jeden za druhým. Tam ich takto preklikám. Môžete si prečítať doma v pokoji. A ešte si mám ukázať aj novinky v dokumentoch. Že by, malo by tam byť niečo nového. A že som to neukázal. Takže prepáčte mi tú chybu a teraz ju napravím. Takže takto postupne. My máme tu moju obľúbenú snajperku. 60, fajnový kulomet, toto sú 11 kg. To je dobrá váha. A granátom. A tady sú nepriateľské zbranie. Špagy sa volá. Že to som, nie, to je niečo iné. Niečo iné. Teraz mi vypadlo to meno, na čo sa to veľmi podobá. Nie na Thompson. Ale vlastne áno, Thompson, ale taký iný. Tady AK-47, výborná zbraň to je. Dragunov, aj to je výborná zbraň. Takže oni používajú všetci ruské zbraně, dá sa povedať. Zatím som z nej videl jenom 2 dny, takže nic není jistý. Vlastne je jenom jedna vec a to je váš oblíbený WG. Bude hrát... Dobre, to mi sa čo... A kde sú tie dokumenty? Tu sú. Tak pozrieme sa, čo pribudlo tu. Montaňárové to bolo. Historické prostredie. Takže toto tady pribudlo. Aj toto si prečítajte. Ja nebojte sa, ja si to všetko čítam. Nebojte sa. Ja, keď si spravím video počas spájania, ja si zapnem jedno po druhém a ja si to takto čítam. Takže nemusíte mať strach, že len vy si to čítate. Ste so mnou. Nebojte sa. Fú, a dynastie.
Zaujímavé. Toto tu bolo a toto tady pribudlo. Armáda Republiky Vietnam. Tak aj toto si prečítajte. Tady je len pár stránok. A ešte NVA to pripudlo. Takže nech sa páči. Dúfam, že už ste spokojní. Ešte tu sú tunely, myslím. Či tie nepribudli? Neviem. Nepribudli. Nevadí, tak si zopakujeme. Toto. Tady pribudlo, myslím. Je, prepáč. Tak. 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 Dobre, a spolupráce s Bahnary tu pribudlo. Takže pribudlo tu dosť dokumentov. A ešte tady dole myslím, že sú. Toto tam bolo. Aj toto. Toto tu nebolo. Ja? Aha, bolo. Dobre. Aj toto. Dobre. Toto zaujímavé. Toto sa mi páči, zásady vojaka. To budeme dodržovať. Pilne a pracujte. Dobre, tak ideme si vybrať zbranie tohoto komunistického šmejda si neprosím. Z minula. A pištolku vôbec nemáme. Len tiché. Tam nebudeme potrebovať tiché, tam si zoberieme pekne toto. Tak, na čo máme zase zbranie? To je Winchesterovka. Sú stále tie. Takže arsenál už sa nám asi nezmení. Je to té finálový, takže ja si zoberiem toto. Muníciu. Poprosím, je. Tak, máme muníciu. Tak ja budem chodiť väčšinou s týmto. A jednu misiu vás zľubujem, že si zoberiem toto. Neviem kedy, ale vážne. Jednu misiu bude mať M60. Ty si môžete byť istý. Takže. Máme tady briefing. A už nás nič nedelí pred misiou. Tak ideme na to. Ty kokso. To je tak ďaleko tá dedinka. To ja som asi zabudol. Dobre. Som tom. Takže ďalšia rutinná akcia pre občanov miestneho Vietnamu. Hodne štěstí, chlapi. Díky. To už hodně. V pořádku, de forte? Ať ten vrtulník vypadne. Rudá váško, tady hrot jedna, příjem. Hrote jedna, tady rudá váška, příjem. Rudá váško, tady hrot. Pošlete zprávu hotelu 6, že výsadek proběhl OK. Budeme podél modrý čáry, příjem. Tady rudá váška, rozumím. Hrote jedna, předám zprávu 6. Hodně štěstí, příjem. Díky, rudá váško. Hrot jedna, konec. Výborně. Takže, děláme nuta. Kupředu, míříme na západ. Drž se koryta potoka. Ano. Že bez komentáru na všetky tyto akcie to budeme využívat. Když kuše má ucho, to je najhorší, co se může stať, když máte na sebe sluchadla a začne vás škrábať v uchu. To je vážně. Pokračujeme. My čekáme na ost. Ale vy jste. Past! Kde? A už uvidím. Dobre. Bože! Sakriš. Rádio připravený. Rádio připravený. Ano. Seržant určitě nebyl připravený.
Ale no, no dobré, ospravedlňuji se za to, jako se o to mě na začátku projel. Dobre, takže zkusím to tu. Tak pojď, mrcho. Hotovo. Chci podat hlášení. Super. Takže Defort. Hotel 6, tady Hrot 1. Přistávací zóna byla zaminovaná. Míříme podél modrý linie. Příjem. Hrota 1, tady 6, rozumím. Pokračujte podle plánu. Příjem. Hotel 6, Hrot 1 rozumí a končí. Dobře. Takže, no teď, jdeme. Kupředu, míříme na západ. Drž se koryta potoka. Rozumím, Trunzi. Tak, jdeme na to. Tak druhý pokus o reformu. Může začať. Doufám, že už tady... Asi nás tady čekají, Sergio. Tak je teda sakra obvyklej přivítací výbor. No podle mě se bojá Onstre. Oni určitě... Minule, jako jsme jim dali na tom kopci. My čekáme na ostatní. Tak... To jim myslím, že dalo dobře zabrať. A tak ani nechápe, čo tady vlastně robí. Ale tak dajme tomu. No, takže tady máme tu rieku. Už aj keď cez tu rieku dali pasti, no tak to mi teda, ja sa zasmiem. Zasmiem sa a Peťka vystrelí do vzduchu. Lebo to mi boli fakt. Tak dost, serte na to. Co, už sa hádajú? No, my sú stále nejak na rúže. Stop! Mask! Raz, dva, tri, čtyři, pět. Sledujte mě. Sledujte. Lidi, ale tohle radši odpálí. Co tu jsem? Nute, Prokre, Ronsne, Defort, Anstre. Ty kokseme, tak oni jsou vážní. Nevěděl, co robit, pokračuj. Vlastně odstraněno. Veď nás. Ano. Čím víc ty vystřílíš, tím míň já ponesu. No tak, takže fakt, já už nevím, co tu mám čekat. Oni normálně aj cez rieku si dají pas. Jakoby úplně čekali, že pojďme na mě uprostřed rieky. To je podozřivé. Tak to zbytečně minut jeden granát. Fúha. No a tak. Vyrábaň to Češi, takže všetko je tu možné. Myslím Vietkonga. Ano. Myslím Vietkong moc blízko teďka. Tak jdeme. Neboď. Myslím Vietkong. Fajn, veď nás. Jojo, Trunci. Tak, kde je tu Vietkong? Jaké ho nevidíme, tak nevadí. Hej. Tu máš, hejzle! Zmrdi zasraný! Všichni zdechnete, komouším! Ne? Zmrdi zasraný! Oh! Ratata kurva, ratatata! Už ti došli náboje? Jenom škrábnutí, obvážu. No to je škrábnutí, že je to skoro mrtvý. To je dnes škrábnutí. Dobre, pokračujeme. Chci podat hlášení! Natracení Rangers Routy! Už jsou mrtví všetci? Uva, dobre. Dostavník. Tady. Hotel 6, tady Hrot 1.
Navázali jsme kontakt s nepřítelem. Zřejmě minovací družstvo. Hrote, tady šestka. Rozumím, dejte si pozor. Příjem. Šestko, tady Hrot. Rozumím, konec. No dobře, tak pokračujeme. Takže budeme všetko hlásit. Fajn, veď nás. Dávaj, kluci. Chci podat hlášení. Šestko, tady Hrot jedna. Horstr si pořádně usál. Příjem. Rozumím, Hrote jedna. Horstre, už nejest tu fazuli. Příjem. Rozumím, šestko. Zabavuji Horstrovi všechny fazuli. Příjem. Pokračuji podél potoka. Dávaj, trunci. Dobře, šest. Dobře, Hrote jedna. Zabavte všechny fazuli. Můžu taky já, hodí šestko. Příjem. Negativní. Hrote jedna. Jahody nezabavujeme. Příjem. Rozumím. Šestko. Hrot jedna, konec. Takže toto jsme mali. Jako telefon. No, já se to bojím, že to bude nějaká pas. Hej, Chiaza! Kanu, ti hej, kan dan! To jste mám vajtu věsou! Manej! Oh my god. To chce granát! Granát! Ty koksovalej půjde. I tu je teda. Asi se stěhli. Ty kokso, ale dobře jste mi dali po zadku. Chci podat hlášení. Rozumím. Rokre, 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 neforte, nute, rokre, donsne, onstre. Další munice? No, tady má. Já radši rejdu. Jenom chrábnu. S těma je větší sranda. Fajn, veď nás. Dávaj. Hotel 6, tady Hrot 1. Měli jsme další kontakt, příjem. Vypadá to, že se nás jenom pokouší zpomalit. Příjem. Hrote 1, tady 6. To se mi nelíbí. Pokračujte k bodu Makrel. Příjem. 6, tady Hrot 1. Rozumím, pokračujeme k cíli mise. Konec. No, takže podáváme hlášení. Jedna radost. Ty kokso, ale dobře jsem už to vyzabíjal. Pěkně. Nádhera. Tenhle chlápek musel patřit k tankánům NVA, ale co by tady sakra dělal? O, tak to je zlé. To je zlé. Pokračuj. Jdeme ďalej. Takže jako vidíte, mali jsme teda o dost větší kontakt než minule. Dokonce s jedným tankistou. To jsem zvedavý, čo to urobil, ale to určitě nebyl můj spoluhráč World of Tanks. O, to snad nie je opět. Dali si kontakt. Není možné. Oha, chlapci, koľko vás tu je? 2, 3. Ale tak, jeden po druhém. Fajnovka. Pekne. To sa mi podarilo. Pozor, Vietkong! Je. Prostřílim ti prdel z mrde! Pozor, nepřítel!
Kde je zbytok vojska? Já se bojím. Pokračujme. Jdi dál, davaj, trunci. Ježíš, zas na kůše ucho, to nie je normálne už toto. Ajajaj. Mám blchy v uchu. Čo je? Konťak. Ďalší. Kde? Aha. Nepřítel tamhle! Vidím. Vidím to. Lepší. No ale už tu nikto nie je. Ale nebudem pokračovat sám. Dáme na tě... Pastu. Sakra, kudy neprojdeme. Dobře, co to je? Najdi cestu do vesnice. Ano, tunci. Něco najdi. No te, spolíháme se na těba. My čekáme na ostatní. Na koho? No, tam ty jdi. No, vidíš, chlapci, chlapci. Aha, tak je to, no, mě to nenapadlo. Ok, pozerám se na to, co se jo, to bude nějaká pasta. Už to vidím. To vysílačka. Nuté! Rokre! Roncne! Deforte! Hornstre! Tak jdeme vysílačku a budeme si volat s kapitánem, šerifem. Komáre. Chci podat hlášení. Rádio připravený. To je hrozné s tebou. Ty stále iba by si podával hlášení a počúvaj. Ty si vážně zpravodaj. Zpravodaj. Hotel 6, tady Hrot 1. Opustili jsme modrou čáru a jdeme přes džungli. Zkusíme dosáhnout bod Makrel z jeho východu. Příjem. Hrote 1, tady 6. Rozumím. Dejte si pozor na pasti. Příjem. Okay. Šestko. Tady Hrot 1. Budeme mít oči na šťopkách. Konec. Takže. Tak do toho. Začínají mě svrbět prsty. Tak se poškrábej o nějakou panži. Jestli nějakou najdu, vrazím tý do prdele, doktore. Co ty na to? Jo, tak to bych chtěl vidět. Takže varovali nás před pasťami. Tady to stále i skrý v našem týme. To je hrozné s nimi. Oni... No vážně. My čekáme na ostatní. Živý? Je? OK, tak pokračuj. Past! Je. Další past, trunci. Pozor lidi, nepřátelská past. Past, trunci, musí zlikvidovat. Je. Tu. Vidím. Co to je? Granát? Ano, granát. Dobre. Jde to zlikvidovat. Dobre. Bacha na ty mizerný pasti! Stačí jednou zakopnout a tvoje prdel letí do nebes. Pojďme. Past je odstraněná. Veď nás. Zas ma kůže tu chomňá už vážně. Já mám blchy v uchu. To je hrozné už. Už nevědě, jaká mají vlézt. Nebo... Už... Vo vlasoch mám. Myslím, Charlie, před náma, trunci. Myslíš dobře. Myslíš velmi dobře. Dáme knajky, jo. Zastavte palbu!
super, že máme první knife kill této série. Pokračuj, musíme se dostat co nejdřív do vesnice. Jojo, to... Hotel 6, tady hrot 1. Jsme asi kilometr od bodu Makrel. Právě jsme narazili na nepřítele. Vypadá to, že se stáhli do lesa, příjem. Hrote 1, tady 6. Snažte se dostat do vesnice co nejrychleji. Taková koncentrace nepřítele kolem vesnice se mi nelíbí. Kolem vesnice... 6, tady hrot. Rozumím, konec. On tam začal repovat, ty náš kapitán. My čekáme na ostatní. Na koho? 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 Proč ty střílíš nuta? My čekáme na ostatní. Ale... Nute? Rokre! Bronsne? Deforte! Rozumím! Bronstre! Ještě? Jen si ber, mám do... Ano! Dík. No, pokračuj. Takže jsme opět v lesíku. Máme první knajvky této série v 11. misi. Že můžeme být šťastný, alebo 12. teraz nevím. Je to vážně, preskakuje stále. No čo, kde nájdeš nějakou past? Bylo si ji našel, no to je, tu jsem našel já. Len já, a bez tvojej pomoci. Aby som vyletěl do vzduchu, než by som mu dal ten kraj. A vyletěl by so mnou, no nevadí. Já jsem nechtěl zvnout. To mám skoro to isté, jako... No, já myslím, že ma viděl. Myslím, že ma viděl. To co, opět jí nevěděl. Ty kocu, ale jich je dost. Je tu dost. Skurvený rejžo žrouti, polesme! Čo hovoríte? Ty už jste mrtvý! To šli mi náboje! Pozor! Viděl jsem ho. Další větku, do hajzlu! No, tak ty si máš na... na iPhone, alebo čo? Trúfaš to? Fúha! Hajzlíci! Ty koksa, ale jich tam veľa. Nich je tam veľa. Dare, pojďme. Za mnou. Jdu za tebou. Tady dáme savo. A jdeme na nich. Tamhle je cíl! Další větkong! Hurá na ně! No já nejsem nadšený, monstre. Rád by som mal tvoje nadšení. Uvidím vás zase správný. A z toho by člověk nebol. Vidíte to? Smrdi, křípněte! Sakrža, čo robím zle? Já ani vybehnem skoro? Alebo neskoro? Alebo ako? Sakra, nepřítel tamhle! Smrdi, křípněte!
že vás tu jako hádou. Zatraceně! Tamhle! Dostal jsem to! No já vás tu kosím jako kosečky na trávu. No, on nedopůjde. Pozor, nepřítel! Do něj! Pozor, tamhle je cíl! Ratata, kurva, ratatata! Je jich víc, super! Všichni zdechnete, komouši! Dám si sami. Nažerte se olova, ryžožrou ti zasraný! O Charlie homín! Nie, môžeme, my sme to vyzabíjali všetko. Tomáš, nehovor. No je, tak pokračujeme tam, kde to. Ponúfam. A mapu. Skúsime projít džunglí severozápadne, k vesnici Bahnar. No, dobre, ideme. Ale nechám sa vesniť tam. Pokračuj do vesnice. Rozumím, Trunzi. Ne, počkajte, pípá mi mobil, asi mi... Ukaž mi to zranění. Dobre. Asi mi niekto volal, alebo kto. Neviem, lebo ja som veľmi dôležitý človek, tak ja si to radšej pozriem. Počkajte sekundičku. Dobre, už som späť, takže to najdôležitejšie som vyriešil a môžem pokračovať. Takže toto som vám chcel ukázať, informácie o postupu. Tak my tady môžeme postupovať tiež ďalej. Postupujeme, muníciu nemám. Černá huba, munícia. Jasne, jen si vezmi. Dobre, áno, idem. Takže už sa dostávame von z džungle, tady máme avatar strom ešte. Ježiši, už jsem viděl dost mrtvejch, aby mi to stačilo do konce života. Chci podat hlášení. Frekvence nastavená. Dobré, takže... už jsme ďalej, než jsme mali být. Hotel 6, tady Hrot 1. Jsme asi půl kilometru od cíle. Našli jsme 3 mrtví montaňáry. Příjem. Hrote, tady 6. Rozumím. 3 mrtví civilisti. Sakra, to je mi líto. Pokračujte v misi. Příjem. 6, tady Hrot 1. Rozumím, konec. Takže máme troch mrtvých civilistů. Ještě něco. Ta propaganda je dost o ničem. Táto áno, ale iná je lepšie. No i tak pokračujeme tady toho, pozrieme si matku. No. Vesnice Bahnar je jižne odsud. Dole v údolíčku. Takže pôjdeme nejak tady to. Tu je dedí? Ko? Jaj. Jaj. Do prdele, jdeme pozdě. Skurvení komunisti! To je zlé. Nute? Bronsne! Deforte? Hornstre! Nute! Bronsne! Proč mi funguje Crocker? Nute? Bronsne? Deforte? Hornstre? To asi mi zostal, dobré. Hotel 6,
Tady Hrot 1. Dostali jsme se do vesnice. Je vypálená. Další náboje. Radši s nima šetř. Hrota 1, tady 6. Rozumím. Zkuste najít pachatele a zničte je. Konec. Takže na mapě světa je teraz o jednu dědinku menej. No. Je mrtvej, sakra. To dokonce ještě horí. Vinometa! Musíme je obejít! Musíme jít okolo! Komu musí chcípnout! Radši bysme měli začít něco dělat, nebo to brzo všichni koupíme! Zavolej kurva nějaký letadla, Deforte! No, kde je vysílačka? Zavolám posily! Rádio připravený! Hotel 6, tady Hrot 1. Narazili jsme na těžký odpor nepřítele. V celý oblasti kolem vesnice je pěkně živo. Žádám o vzdušnou podporu. Příjem! Hrote 1, tady 6. Kvůli počasí vám nemůžeme nic poslat. Budete to muset vyřešit sami. Podávejte pravidelně hlášení. Příjem! Rozumím, 6. Hrot 1, konec. Sakra! Tak jsme na to zase sami. Do hajzlu! Zatracení piloti. Pár mráčků na obloze a oni se bojí vytáhnout zadky od piva. Jo, oni si chlastají a my tady tancujeme mezi scepinama. Dobré, takže oni jsou tam. Někde. Takže, pojďte za mnou. Sledujte mě. Ano. Ano. Tam někde jsou. Nebo tam nie jsou a tady se jedině dá jíst, takže oni budou tu. A kdyby nechtěli, tak jsou tu. S těmi minometry určitě je zalezený. Ještě nevidím. Takže já jsem určitě zase slepý a nikoho nevidím. A... Dobré. To je tam hodně. Kdyby se tam chlapci nehlíbali, tak si na ní nevšimli. Dobre, zabrím si to. Kolik? Dobre. Dobre. Je, no, jde nám to velmi dobré. Teď se to... Kolko těch minometrů si se dali? Napočítal jsem 3, pokud já dobře počítám. Ajajaj. No, musíte robiť opatrnější. Nějaké zákopy člověče. Ale jsem si vás dal. Chlapci. O ne, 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 ne. Žerete veľa munície. Dávejte si bacha, chlapi! Ty svinie sú všude! No to ja, koľko sa mi zabudne. 12. Víc sa tu množíte. Oh,
zahájím. Sákry. Oj. Dobré. Ne, co jsem to stáčil? O, to stáčil. No mě už úplně preskočil lidé. Jsem na místo safe tlačil asi vládnu poslední checkpoint. Motherfucka. To vážně. To vážně se to vidí. Vyzerá to tak, že já. Jsem toto vlastně. Vás to musí být víc, ještě víc. Jet 9, that was out of my zone. Dvoch, super. Pozrivi se sem. Kolko vás vydrží, ale tělá to. Jeden. No, chodit. Aj. Jeden náboj, speciálně pro těba. Dobre. Takže je počuť, že? Tiež to vyžiješ. Tam už se pohyboval další. Krejte mě, chlapi! Já prepadli zo záhody. Zo zálohy, alebo čo? Je kroker. Co? Nemám krokera. Bronsne, daj mi municiu zatiaľ. Tiež, municiu. Municiu poprosím. Kus mířit a nebudeš potřebovat tolik. No, sklapni, vieš, koľko ich tu je? Dobre. Tak ukládám. Teraz už som sa trafil. Radšej. Dobre. Radšej. Všetko máme zabývať. Cípnes! Aj, ja som slepý. Oha. Jaže strieľal po tej mŕtvole. A vedel, on aj strieľal. Kokso. Akože, ja musím na to najradšie nahádzať. Pacha, házim granát! Házim granát! Že vás to zabilo, ale 5. Get my Emery! Come on! Dávejte si bacha, chlapi! Ty svině jsou všude! Já nechápem, kde se to v tom holstrovi stále berie. Toľko. A to nie je ani odvaha, já nevím, čo to je. Sákriš,
No tak toto je těžké. Toto je těžké. Ajajaj. No tak jdeme, pojďme se modlit, aby jsem teraz to už dal. A nefailoval zbytočně. Dávejte si bacha, chlapi! Ty svině jsou všude! Trafil jsem na štěstí. Kula. Velko nás nebo. Sakraš! Ty kokso, naháza ten 20 granátov, minomet, všetko možné. Fú. Zabiju! Myslím, že mi to teda svíjde. Páni. No, všetky hně, většinu jsem vyzabíjal já, ale nevadí, chvílička. Zmrdí zasraný! Mám na drátě rudou vášku, Sergio. Cože, teďka? Si z nás snad dělají prdel. Lepší pozdějc než nikdy. Hrote jedna, skurvený rejžu žrouti, poleste! Kde jste, jaká je situace? Příjem. Rudá váško, tady hrot jedna. Podařilo se nám pořádně Charliemu pustit žilou, ale pořád se jich tady pár prohání. Míříme k přistávací zóně, příjem. Hrote jedna, tady rudá váška. Rozumíme, jsme tam do 5 minut. Běžte k určené přistávací zóně, zavoláme vás, až budeme poblíž. Příjem. Tady hrot jedna, rozumím, konec. Dobré. Za mnou! Vypadá to, že se konečně dostaneme do prvé. Nebo jsem, ale tak můžeme jít. Rozptylte se. Stát. Za mnou. Tak. Jdeme na přistávací zónu. Která by měla být. Tak, je to. Co si myslím? Nějak dostat. Dobré, jdeme. Takže toto je přistávací zóna. Takže... Nevím, či tady bude ještě nějaký target. Myslím, že už nie. Takže doufám, že se vám toto videjko páčilo. Byla to velmi dobrá akcia a smutný koniec vesnice. Bahnar, jak to se aj hovorí. Takže, potěšujte se. Nuté, prokre, bronce, defo. Nuté, prok, bronc, defo, on, nut, prok, prok, on, defo, nut, prok, prok, on, defo, nut, prok, bronc, nuté, nut, prok, defo, krok, prok, defo, bronc, on, stre, on, defo, on, on, defo, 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 defo,
Kde furt ten hlavně potrvuje? Dobře. Volaj. Mám na drátě rudou vášku, Sergio. Další munice? Tady, no, rudá tady váška. Jsme kousek od vás. Vypusťte kous. Příjem. Tady hrot jedna. Rozumím. Konec. No, vypustíme dým. Ano. Mám na drátě rudou vášku, Sergio. Já slyším něco. Rudá váško, tady hrot jedna. Potvrzuju, žlutej kous, příjem. Hrote jedna, tady rudá váška. Přistáváme. Připravte se. Konec. A to. Rudá váška, vrtulník nikde. No, super. Takže doufám, že se vám tato misia líbila a ohodnotíte ju lajkom a komentujete komentom. A pre stálý príjem mojich videí a pre najväčšiu podporu, ako mi môžete dať, mi dajte odber. Len ma potešíte a uvidíte ma stále akcií. Tak, ahojte! Rešeto, ešte nie ahojte. Takže ukážem vám ešte debriefing. Tak toto vyzeralo tady víno. Taká pekná dedina to bola. 65, super, ja som proste genius. Takže všetko dôležité som povedal, tak ahojte. A uvidíme sa u ďalšieho pokračovania misie 12 alebo 13. Čaute, čaute.